Bylo takové bílomodré ráno. Na nebi sedělo slunce, četlo si nedělní noviny a jen tak občas levým očkem mrklo, jestli je všechno, jak má o svátečním dnu být. Ach jo, vzdychla si Káťa. Všichni někam jedou, jenom my tu sedíme jak hrozinky v buchtě. Škoda, že nemáme auto. Taky bych chtěla na výlet. Mluv! Chceš auto? Pojď, máš ho mít, ale řídit budu já. Tak co chceš? Volhu, Fiat nebo Mercedes? Mluv! Z čeho takové auto vlastně je? Pár koleček a sem tam nějaký šroubek. Z toho bude nejmíň 8válec. Nejdůležitější je volant. Podívej, Škubánku, bude se to hodit? Se ví. V tomhle se bude pěkně sedět. A uděláme dvoutakt. Sem hledáme jeden takt, tamhle druhý a doprostředka karburátor. Plán je hotov, jen to smontovat. No mňauctá, tahle rozšlápnutá kremrole, že bude auto? No, to chci vidět. Mňau. Šmanko, to auto až je, to mě podrž. Mňau. Mlost, paní už nechce ťapat pěšky. Je moc nobl, tak musí mít auto. Vrňau. No prosím, pes si bude pěkně sedět a já, abych šlapal pěšky. Kam s ním? Přece k motoru, nepoznáš dynamo? Kde pak ženská a auto? A budeme mít taky kufr. Stejně vám to nepojede. Nemáte šťávu, leda byste jezdili na špekáčky. Asi bude studený motor. Káťo, zatlač! Nejede, nejede. To máte popelnici. Nasedej, Káťo, z kopce to chytne. A kdo bude hasit? Tyhle motoristi, ukazí to jen vzduch, já vám ukážu. Kde jsme? Tam, kde jsme byli. Ten auták by mohl leda zašívat kalhoty, ale na výlet nás nedoveze. No tohle, taková díra. Ještě, že mám sebou šití. Chtělo by to vyměnit motor. Auto bude přímo deluxe. Hotovo, nasedat, Káťo. Teď uvidíš ten odpich. Šinou se jak hlemíšť, s tímhle rally nevyhrajou. Těšte se, udělám vám pěknou klouzačku.
rychlý. To chce rychlý zásah. Hurá, hurá! Jedeme a bez benzínu! Byl právě tak čas, kdy slunce pilo svou odpolední limonádu a najednou slyší. Jedeme! Jedeme! Honem se podívalo z oblohy. To byla jízda. Auto na kočičí pohon jezdí zadarmo a nekazí vzduch. A kocour? Ten si musel všechny svoje lumpárny pěkně odpracovat. Jednou bylo tak studené ráno, že i sluníčko zábly uši. To už bude brzy podzim, řekla Káťa. A ty, Škubánku, nemáš vůbec nic na sebe. Něco ti upletu. Upleť mi Vánočku. Já myslela něco teplého. Teplé Vánočky mám vůbec nejradši. Ty taky myslíš jen na jídlo. Podívej, tohle ti bude slušet. Poslední výkřik módy. Přímo poslední výštěk. Čepice je pěkná, ale to bříško je k ní moc holé. Potřebuješ kalhoty, 2krát hladce, 1 obratce. A hned se dala do pletení. Teď by to chtělo ještě svetr s jelenama, ponožky na nožky, nátepníčky na tlapičky a na ocásek něco apartního z bambulí. Jeminánku, to ti sluší. Jak psí uši, jak prasátku čepec. Ujmout, sejmout, nahodit, podhodit. Zahodit. Už jsi z toho celá popletená, Káťo. Nech toho a pojď si se mnou hrát. Mám pěknou kost. Půjčím ti ji. Jej, teď mi uteklo oko. Kvůli tobě, Škubánku. Půjdeš do boudy. A já ti tu boudu za trest upletu. Růžovou s norským vzorem. A k ní dvojitý řetízek. To je pořád. Lace, obrace a žádná legrace. Už nechci nic pleteného ani vidět. Když nechceš, tak nechceš. Budu si plést sama. A Káťa pletla a pletla. Kadeřavé kapusty ze zeleného froté, střapaté pampelišky ze žlutého mohéru, tulipány hladce, kopretiny obrace a anglický trávník ze samých anglických oček. Na dvorek upletla slepičky z melírované vlny a na strom vrabce jak na čepici střapce. Byla to taková krása, že se na to přišel podívat i kocour Luciáš od naproti. Mňau, ta paní. To je úžasné. A tahle kulička
Ta se vám povedla jako ryba. Jej, Danánku, pomoc, Škubánku! Do toho mě nepleč. Škubánku, kocour! A jak se honili sem a tam, zapomněli, že každá pletená věc je jen chytře zamotaná nit. Když se chytí za správný konec, frr, všechno je to tam. Zlatý Škubánku. To pletení je ale prýma hra. Nauč mě to. Ani nápad. Každá hra musí mít svůj konec. A tenhle byl pořádně zašmodrchaný.